Zdravím všechny u dnešního videa a dneska si postavíme výběh. Já jsem vám to v minulý epizodě zapomenul říct, bude to tady tento výběh pro Levharda Obláčkového. Ježiš. Hrabač hladový, tyjo, tak co? Co je tomu ošetřovateli? První věc, na co se mrkneme tedy, bude přihodit si všech nové zaměstnance. To pečovatele, ošetřovatele budeme to prochtit, protože už máme armádu výběhů. Tak, tohle by stačilo. Uvidíme, jestli nějaký z nich poběží. Jo, jeden už běží. Je v kleci, pane Červené, je v kleci dlouho. A proč? Zavřete mi ju. Och jo, on je starý. Počkej, že ty ještě jsi živej. Hladový? No ten ošetřovatel bude mít teda plný ruky práce. No ty už jim tam běžíš. No, pak si oddechneš, kamaráde. Vidím, že nemáš armádu energie. Takže přístřešek, mám zase kamenní veledílo. Má tady u vody takovej můstek. Samozřejmě, tam mám zase pro něho gigantický. Já se režim mrknu do obchodního střediska, jestli jsem si náhodou si ty dva náhodou zatím nekoupil. Jinak tohle byla jenom taková startovací série. Jinak další série už bude mít 19 dílů. A teda musím se omluvit, že zítra nebude nový příspěvek. Zítra nebude nové video. Takže zítra bohužel, ale můžu vám říct, co a kde budeme dělat. Vím, že budeme dělat v kariéra a tajga. Budeme dělat jakože v kariéře a tajga. Bohužel je to za peníze, bylo by super dobrý, když to je pes hyenovitý. Počkej, já tady mám psa hyenovitý. Aha, je takhle ujinou. Já jsem z těch mnoho zvířat. Ježíš, nemoc život ohrožující. Ach jo, hrabač nemoc život ohrožující. Hrabač hladový do nemocný život ohrožující. Ty malý babušu, ty máš nemoc život ohrožující. Počkej, teď chvíličku dostanu, kdybys se jakože už rozhodl umřít. No, funguje to tady. Jinak k tomu varanovi jsem tady přidal pár obchůdků, aby se tady pár návštěvníků navnadilo. Počkej, jsi ty živej, kamaráde? Má hlada, ha. Výživa, jo. Ty nejsi spokojenou, nejteda s výživou. Medvěd má malý blaho, protože je vystresovaný. Takže Méďo. Méďo, Béďo. Sociální skupina, že vás je tam moc, no teda. On chce jít určitě 1+1. A prostor? Je mu malý a má málo lezení. To je 100% tím, že jich je tam hold moc. Vypustí do přírody. Ale kamaráde. A teď se na tebe mrknu, jo. Já se mrknu na tebe, ukáž. Už to je, ještě to není dobrý. Tak vypustíme tebe. To je za to, že dostáváme lístečku, ale je škoda, že mi nejsou k ničemu. Protože já nehraju za ty peníze. No, ty jsi starý, tak ty mi nepůjdeš. Můžu tě dát do kam? Dát zvíře do klece.
Jediný, co s tebou udělám, přivolám veterináře. A pak tady, máme tady nějaký medu, že jo? Kaž, ty nejsiš mladě. Samice a tam ten by mohl být samec. No, teď nám nemůžete oplodnit. Težký, ale vás je tam stejně ještě moc. A to je teda jediný nejsamec, který je tam, který ho tam vlastně máte. Aha. Počkat, já jsem ty levhordy adoptoval, ale neposlal, že? Poslal? Tak teda neviděl jsem, že by mi to psal, že levhord oblačkový dorazil do zoo, ale já se chci nechat. Počkat, už tady vidím malou kočičku na kameni, počkat, jo, na kameni, no teda, jak se sem dotkal, aha, tak to asi nebylo moc velký, teda mrkneme se na tebe, protože ty jsi taková čičina spíš, no, ty jsi teda pěkná kočička, ty jo, ty jsi fakt roztomilej teda, ještě jak si kráčí, to z něho dělá ještě roztomilejší micinku. Čistota hory, kvalita hydratace, prostor. Nemáš žádný lezení. Oh. Víře ohynulo. Dámy a pánové, asi zase přizadíme mé dalšího, ale to bude veterinář, protože nám tady veterináři nestíhají chodit pro zvířata a pak ty zvířata umírají. Což teda takovýhle způsob umírání se mi nelíbí. Já mám rád jenom, když umírají stářím. Pouze. Čekaj, jestli se dovolíte, tak já bych si ho tady načetnul. Takže, a máš dobrý psíčí? Jo. No, takže Luskouna, fakt, pardon, ale neděláme. Škoda, že se jim tohle nepočítá. Vlastně tyhle věci se jim nepočítají jak lezení, což je škoda, protože mě se ty věci líbí. O tomhle like fakt dávat nebudu, ale to vůle, jo, protože tuhle věc, dámy a pánové, já přesně tohle je úplně geniální věc, to je úplně nádhera. Pak teda možná by se tam, no to se tam teda úplně nevleze podle mých představ. Tak já jim teda tam dám tohle a uvidíme, jestli jim to bude stačit, když tak něco přistavím. Já jim do toho stavět budu úplně z radostí. Jo? To je slušný. No, ale já bych měl jeden dobrý návrh. Možná nevím teda, jestli se to povede, ale mám jeden takový nápad. A ještě... Tyjo, to se tam nevleze fakt, to je škoda. To je škoda. Hej, jak to, že jenom 7? Bych před chvíli mu to tam bohatilo a to pro. No tohle bych teda, pardon, já si tady udělám menší úpravu z... Tady tímto. Protože tohle teda nevypadá podle úplně mě. Tak jestli dovolíte, tohle nebude mimo video, ale ve videu. Tak jo. To by šlo. Tak počkej, já se teďka zkusím podívat schůdnou plochu. A jak to, že se mi tam nepočítá schůdná plocha? Někde v celý zoo, fakt. Takže ona nemůže... Je, o, počkej. O, aha. Tak se to dělá, musíš na něco kliknout. Takže... nebo já počkej, když já si kliknu, to se, ne, to jsem nechtěl, když si kliknu na tenhle, na tuhle,
na tuhle zem. A proč to teďka nejde? Asi si musím kliknout na zvíře ve výběhu. Čauky, panďáku. Jo, takže na zvíře. Ty jsi starý, kamaráde. Ale nějakou dobu mi tam vydržíš. Takže vy tady můžete... No, teď budu... Je tady nějaký obyvatel, jestli se můžu zeptat. Jediný tygr. Vše. Tak počkat, dámy a pánové, že se mi to jenom zdá, že tam je víc z obyvatelů než jeden tygr. Tady je tygr, tady je mrtvý, nevím kdo. Je to vůbec někdo? Já jenom myslím, že to není nějaká bašta. Jo, je. A teda... dnešní video se teda moc nezahří. Pustíme se na celkový jíst. No, už tam toho moc dělat nebudeme. Jinak určitě... Teda držím slovo za tu tajgu v kariéře. Asi tam moc zvířat nebude. Když tak se pak podíváme na mod výzva, protože tam mi hodně jde stavět. Protože tam se mi to fakt jakože dařilo, ale teda moc se tam nejdou nakupovat zvířata. To musím uznat. Moc to tam teda jakože v tomhle nefrčí. Ach jo. Vy tady oba si tak kráčíte, blaho. Nula. What? Voila. Je. Šelmičko. Tak počkejte, a jak chodí? Aha, tak teďka jsem na Ježiš, ten je rychlej, vidíte ho. A ten kdyby se jako rozběh. Tak to je maník. Tak počkat, já teďka pro vás budu možná mít takovou hezkou show. Uvidíte, že se říká, že jak je gepard nejrychlejší, tak já tady mám geparda. Tak můžeme ohodnotit, jak je podle Planzo nejrychlejší považovaná šelma má rychlosti v plném proudu. Hej, ale tady, že jsi ty kamarádičku živej? No nevypadáš teda. On chrní? Tak ty jsi teda asi nejpohybovatější, co tady z vás je. Škoda, že ani jeden neběží. Tady máme takovou gepardí... Hej, ty tady furt děláš takovou osmičku. Hej! Aha, to je ošetřovatel, ale ten taky je dost rychlej. No ty tady bouráš teda. Tahle rychlost mi vyhovuje. Dolu je nyní členem smečky. Ahoj Dolíku, ahoj štěně. Ahoj štěně malej. Mnoho problémů s výběhem na rychlosti. No ale furt to tady nějak teda žije. To je zajímavý. Hroch, je tam jenom jeden. Jaguar. Jsou tam, no to jsem tady pěkně vychytal, že je tam jeden pan. Ježi. Oh my god. Teda. Tady to fakt žije. Tady. Počkej, že ty nejsi kamaráde mrtvej. A ty jo, jsem stářím. První zvíře, který přežilo. Lo do stáří teda. Kamarádi. Šampionem a... Hej, a ty jo, tady zůstávají jenom ty nejsilnější. A prostě ta mini želva tady furt žije. Jen počkejte, ona jak bude star... Hej, želva s touhle bude šampionem. To fakt jakože vám garantuju. A ty jo, gorily, vy tak závodíte, jo?
Takže jako vy mi chcete říct, pane Zoe, je tygr usurijský, rychlejší než krokodýl, oh yeah. Naloží nám tady zase někdo mrtvý od toho varana a malpy, mě to překvapilo. Ježiš, to nám tady, to tady dělá zvuk, jak kdyby tady spokojenost zvířete, jo? Český veterinář, kamarád, kde je ten veterinář? No, ten teda nemá moc přístupu. Hele, dávejte si tady pozor, jako. Já to tady nebudu, jako. To je v pohodě, asi jako jediná. No teda. Ty tomu dali zabrat. A já bych nechtěl být ten, co by to všechno musel opravovat. To je teda armáda. Hej, ti lidi se... Hej, tady se objevili demonstranti. Zajímavý. Bylo zajímavé vidět příchod demonstranta. A můžu s nima hýbat, protože já bych demonstruje na medvěda. A jak ty o něm víš? No, on je, medvěd je tady. No, takže o něm asi... Pam, piu, pa, piu, pia, piu, pia, piu. Jinak já bych strašně... Jinak v poslední epizodě už budu dělat to, co jsem dlouho plánoval, prohlídku zoologické zahrady. Jinak, abyste měli přehled o jménu mé zoo. Já si to nepamatuju, ale můžete si to tady přečíst, je to Luntend. Tam je taky, to je jako, že jsou tam pár písmen z naší rodiny, tak počkej, koni, to je, takže vy mi chcete říct, že nejzajímavější z celé zoo je tady jako želev a gorila není zajímavější, wow. No, naše nice se nemá jak vzdělávat. Protože jsou nevzdělávací. Jinak, jak vidíte, tady se v... To je na tom špatný, že... V... Bez peněz nemůžeš zkoumat. A to zkoumání je na tom největší zábava. Takže gepard, gor... Že, jaká gorila? Jaguar? Zabít zvířem... Arife. Tak tady, když jsme tady, tak se můžeme mrknout, kdo je Arife. Krokodýl, samec. Tak počkej, tak to, že se tam dostali dva samci. To je divné. No, narodit se jim nemohl. Zabít. Počkat. Aha, to je další. Ne, pardon. Takže... Aha, ta lvice stejně byla stará, takže... Zajímavé. Ne. No, takže z... Počkej, jakože já tam mám 56 druhů. Počkejte, jakože nebudeme to tady samozřejmě... Hej. Tohle vypouštět do přírody. Armáda z nich by mi nešla. Vypustit do přírody rozhlediska. Jinak teda nad tou tajgou se ještě roz... Já teda nevím, škoda, že v bez omezení to my to možná do příštího dílu nějak pochřešíme, aby se v té kariéře nedalo hrát bez peněz, protože to by pro mě byl úplně splněný sen. No, hrát v kariéře, hrát tam s těma jejíma terénama, no a bez peněz, to je úplně, no jak vidím, ty si to kočičko užíváš. Hej, já potřebuju, abyste se do příští epizody parili. Jinak musíme si, to už asi
Neuvidíme, mladí, ale v příští epizodě možná bude ta, no ta prohlídka, tak v během ní se možná najde nějaký ten potomek od téhle nádherné rostomilé kotičky. Takže oba vás pozdravujeme a těšte se na poslední díl z této série. Naschledanou. Ahoj.